věc, o které bych rád informoval, je to, že pokud příští týden tady dojde ke jmenování nové české vlády ze strany prezidenta republiky, chtěl bych vás informovat o tom, že sociální demokracie jako hlavní opoziční strana v této poslanecké sněmovně je připravena v zápětí po jmenování vlády České republiky představit vlastní stínovou vládu, to znamená skupinu mužů a žen, kteří budou za sociální demokracii nést hlavní tíhu naší opoziční činnosti a budou fungovat jako kontrola a také alternativa vůči činnosti příští vlády České republiky. My jsme jako sociální demokraté připraveni provádět standardní, zásadní opoziční politiku. Jsme připraveni nejenom kritizovat ty kroky, které budeme ze strany vlády pokládat za chybné, ale jsme také připraveni předkládat vlastní alternativy jednotlivých změn a vlastní alternativy jednotlivých reform, a proto, abychom mohli skutečně důsledně, poctivě a vážně dělat opoziční práci, tak proto nepochybně potřebujeme stínovou vládu, což je nástroj opoziční politiky známý ze standardních evropských demokracií, a i sociální demokracie bude s tímto nástrojem v příštích měsících v rámci své opoziční činnosti pracovat. Čili chtěl bych avizovat, že tato stínová vláda je v tuto chvíli připravena. Očekáváme tedy v příštích dnech jmenování vlády České republiky na bázi vznikající pravicové koalice a i hned poté Česká strana sociálně demokratická představí svůj alternativní vládní tým. Děkuji.